Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část pátá. Třetí týden. Pondělí 3. prosince. Úklady o Československo. Pro pondělní zasedání je určeno projednávání úkladů proti Československé republice. Důkaz o tom, že se tu Německo dopustilo spiknutí proti míru, a všech zločinů vedoucí k izolaci republiky, k zločinnému vnitřnímu rozkladu pomocí páté kolony a konečně k přepadení. Všechny tyto zločiny byly spáchány za jedním účelem, aby byla upevněna pozice Německa pro útočnou válku proti Polsku a Evropě. Obžaloba předkládá soudu řadu dokumentů, kromě těch, které byly uvedeny při projednávání případu Rakouska. Z dokumentu R-150 vysvítá, že německá armáda měla zasadit ČSR první ránu, a to rozhodující, i kdyby se Francie dala na pochod proti Německu současně s Československem. Jiný dokument prokazuje do podrobností, jak československí Němci spolupracovali s německou armádou a špionáží. Cituji jen jednu pasáž. Protože továrník Machold neznal dobře krajinu kolem Benešova, vzal sebou místního vůdce, Němce, československého záložníka v uniformě, který byl nadovolené pravý major generálního štábu Mörike, O své špionážní cestě, zjišťující československá letiště. Jiný dokument prokazuje naprostý souhlas italské vlády s přípravami proti ČSR. Maďarsko žádalo za své kladné stanovisko neutralitu Jugoslávie a čas na dozbrojení. Na to odpověděl Ribbentrop, že kdo si přeje revize, musí využít vhodné příležitosti a zúčastnit se. Hitler odpověděl i rédimu, že kdo chce jíst, musí jídlo spolu i vařit. Zlý je dokument C2. <kly> v němž je v koloně první popsán vždy případ porušení mezinárodního práva, jehož se armáda může dopustit ve sloupci druhém argumenty mezinárodního práva jimiž by byl případ odsouzen a ve sloupci třetín připravovaná německá odpověď na propagandu, nazvaná ospravedlnění podle zákona války. Tak kdyby bylo zasaženo britské velvyslanectví v Praze, měla německá propaganda tvrdit, že vyslanectví je bezprostřední blízkosti vojenských objektů, Již bombardování bylo nevyhnutelné z vojenských důvodů. Jestliže přitom bylo zasaženo v vyslanectví britské, je to polituvo, politování hodný případ. Kdyby byly zničeny hračany, zdá se podle dokumentu nejlepší oznámit to veřejně současně s ospravedlním útoku. Pro případ, že by Němci užili plynu jiných chemických prostředků a bakteriologické války, chtěli se podle dokumentu C2 vymluvit, že rozkaz k užití těchto zbraní byl dán, když bylo oznámeno, že Češi užili těchto zbraní jako první. K tomu říká sloupec, který Němci nazývají ospravedlnění války, ale kterému by více slušel název o spravedlnění podle německého práva toto. Máli být našemu tvrzení, že Češi užili chemických bojových látek uvěřeno v cizině, musí být možné to dokázat. A kromě toho je třeba dokázat, že Češi byli první. Je proto naprosto nutné důkazy opatřit. <kly> Jestliže však naše potvrzení je nepodložené nebo podložené jen nedostatečně, musíme označit útok plynem za oprávněnou odvetu, jako to udělali Italové v Habeši. Pro vraždění civilistů vynalézá dokument výmluvu. Musíme říkat, že život našich vojáků byl ohrožen, nebo že se Češi pokoušeli o útěk. Vyhazování pokojných obyvatelů z bytů má být vysvětleno, což se nejlépe doporučuje, že obyvatelstvo má být chráněno proti bombardování. Pro případ, že by se německé letadlo nad polským územím utkalo s československým, doporučuje dokument to nejprve popřít. Kdyby to nešlo, má být Polsku nabídnuta omluva a slíbena náhrada škody. Podle dokumentu není třeba odůvodňovat opatření směřující k posílení odporu československých menšin, které je zakázáno mezinárodním právem, protože stejně nepřítel odpoví protipropagandou. Češi mají být obžalováni, že užívají způsob válčení, které jsou nečestné a odporné každému počestnému vojáku. Část dokumentu je věnována poučením, jak mají být Češi v německé propagandě, označeni, označeni zatvory brutální, zejména vůči naprosto nevinným Němcům, kteří jsou v ČSR proti své vůli a jimž byl návrat do říše již slíben. Jest třeba využít každého incidentu zejména týkály se vedoucích sudeto německé strany. Kdyby snad byli Němci obviněni z užívání dum dum střel a kdyby dokonce nějaký firmový žurnál ukázal průkazní fotografie, pak je možné uvést zprávy na pravou míru, ale ještě lépe pokusit se porazit nepřítele rozšiřováním historií o zvrčilosti Čechů. Zástupce hlavního žalobce USA Alderman zahajuje důkaz o zločinech páchaných proti Československu předložením Velké knihy dokumentů a zařazuje úvodem československý případ do celkového plánu nacistických spis, spiklenců ovládnout Evropu. Opakuje z dokumentů, které již byly předloženy v případě rakouském, nejdůležitější důkazy. Zejména se odvolává na dokumenty 386 a 388, známé pod jménem Záznam Hozbachův a Zelený pán. Líčí již dříve zmíněné rozmluvy Keitlovi s Hitlerem, ujištění Geringovo vyslanci Mastnému, je muž dal čestné slovo, že integrita Československa bude zachována, ujištění Nojrátovo, který týžden po připojení Rakouska ujistil naše zástupce jménem Hitlerovým, že arbitrážní ujednání mezi Německem a Československem zůstávají v platnosti. Protože všechno, co Němci dělali, pečlivě zaznamenávali, máme černé na bílém v dokumentu, datovaném z Prahy 16. března 1936, že českoslovenští Němci se musí řídit ve své politice a taktice výhradně pokyny německého vyslanectví, že veřejné projevy a tisk podléhají schválení vyslanectví. V bodě třetím tohoto dokumentu je dán vůdcům sudeckých Němců rozkaz, aby opustili zřívější nesmířitelnou linii a podle pokynu vyslanectví postupně zvyšovaly své požadavky, přičemž nemá být již užíváno argumentů o ochraně menšin ani územní autonomie. Henlein naváže s vyslanectvím styk každý týden a přijde do Prahy, kdykoliv bude vyzván. Mám nyní studetu německou stranu pod pevnou kontrolou, což je v zájmu německé zahraniční politiky, vzhledem k budoucímu vývoji, říká vyslanec. Kódovaný telegram, podepsaný Altenburgerem, byl poslán z Německého ministerstva zahraničních věcí na Německé vyslanectví v Praze a má datum 19. 9. 1938 a zní takto. Na žádost Konráda Heinleina informujte poslance Kuntta, aby i hned vešel ve styk se Slováky a vyzval je, aby zítra započeli ve se svými požadavky o autonomii. Žalobce Alderman cituje často Jodlu v deník, Fall Green a záznam Holzbachův a prokazuje, jak vrchní velitelství brané moci a jeho představitelé, obžalovaní Jodl a Keitel, se neštítili žádného prostředku, jak oni plánovali s vojenskou přesností nízké útoky na republiku, jak zločin práva obecného byl jedním z článků vojenského plánu. <kly> Nebylo rozdílu mezi osnováním zločinu a osnováním vojenské operace. Materiálu má žaloba tolik, že nečte mnohé z dokumentů a soudce si sám vyžaduje, aby byly jako důkaz přečteny. <kly> Československý případ zatahuje síť důkazů nejen nad německými generály, ale také nad Ribbentropem a von Neurátem. Geringa samozřejmě v to čítaje. Všechny složky tzv. státních představitelů Velké říše německé zúčastnili se nestoudným způsobem na nestoudném plánu z mocnice Evropy. Každé slovo německých oficiálních dokumentů je špinavé, a ti, jejichž rozmluvy jsou předmětem dokumentů, Hitler a Spol, to dobře vědí a otevřeně to v dokumentech přiznávají, radíce se, se současně, jak své zločiny stravitelně propagandou předložit mezinárodní veřejnosti. Po vojenském, mezinárodním a všeobecném rozboru úkladu Německa proti Československu přichází na řadu nejdůležitější část německých zločinných prostředků – německá menšina v Československu. Obžaloba tu přináší dokumenty, z nichž vyplývá všechno, co víme až příliš dobře, že byl Henlein už v roce 1933 pověřen rozbíjením Československa zemnic a že k tomu volil kamufláž demokratických požadavků, v jejímž rámci posílal telegramy lojality Masarykovi, mluvil proti antisemitismu a pro demokracii v Londýně, dokud nepřišla chvíle, níž mu bylo řečeno, že už této masky není třeba. <kým> Mravní sankce k odsunu Němců. Dokument za dokumentem dopadal jako rány kladivem nejenom na hlavní válečné zločince, ale i na pátou kolonu československé Němce. Dokument za dokumentem odstraňoval předsudky, které si veřejné mínění západních zemí uchovávalo z dob mnichovských o československé menšinové politice. Dokument za dokumentem mravně zdůvodňoval a posiloval nynější československé stanovisko, že pro blaho svoje i bezpečnost světa nehodlá československý národ déle žít se svými bývalými spoluobčanými, nejzavělejšími zrádci, které kdy který stát měl ve svých hranicích. S naprostou určitostí a nezaujatostí možno říci, že přelíčení věnovaná v Norimberce před Mezinárodním vojenským soudem Československu byla mezinárodním vysvědčením daným Československu za jeho dnes neuvěřitelnou snášenlivost a trpělivost, s níž od roku 1933 jednalo s Němci, o nichž vědělo, že jsou ve službách cizí moci, jež chystá úklad celému světu. <kly> Můžeme dále říci, že tyto dokumenty jsou vysvědčením i československému lidu, protože teprve po odhalení všech těch nízkých nízkostí je si svět vědom, že kdyby československý lid nebyl tak ukázněný a neměl ve svých nejširších vrstvách takový hluboký odpor k nacistickým metodám, Musela by se zloba a hněv za všechno to utrpení projevit vůči Němcům v Československu statisícovými masakry a nesice neúprosným, ale rozvážným požadavkem odsunů zrádců tam, kam chtěli a kam patří. Každý jiný národ by je byl vyřídil, řekl mi americký novinář. Kdyby nebylo případů surovostí nacistického stylu, jich se dopustili u nás neti, ti, kteří nejvíce pod Němci trpěli, ale takové osoby, které by se byly osvědčily v německých koncentračních táborech právě tak, jako kterýkoliv člen SS, mohli jsme tuto mravní satisfakci mít o nějaký měsíc dříve. Jako není tomuto soudu v Norimberce vodítkem, jak soudili soudy nacistické, tak není a nesmí být žádnému národu vodítkem, jak jednali nacisté. Ale i tak vychází československý národ z největší své zkoušky čestně a jeho politika vůči německé menšině je předmětem obdivu mezinárodní veřejností která žasne nad rozsahem, všestraností a špinavostí postupu německé menšiny, jež v rouče rouše beránčím nalezla tolik sluchu a opory v době začátku světové krize. A to ještě byly projednávány teprve příparavy k přepadení končící 15. březnem. Surové chování Němců vůči spoluobčanům, jejich udavačství, okrádání a zotročování v době protektorátu na najevo později, až budou sovětskou obžalobou projednávány zločiny válečné a zločiny proti lidskosti. Až se vynoří ti sousedé špiclující, až se objeví ti němečtí kluci komandující celé ulice, Až vyrukují všechny ty německé paničky s napěchovanými taškami, až nekonečné řady hrobů a lidí bez hrobů přijdou svědčit, jak odpověděli Němci státu a národu, který chtěl dokázat, že ve svobodě i Němec je člověk. Uterý 4. prosince. Cáry papíru oživují. Je úkolem obžaloby Velké Británie, zastupované Sirem Hartliem s Šoukrousem, aby pěkně urovnala potrhané, zneustěné a pomačkané cáry papíru, jež Hitler a spol, zejména Ribbentrop, Neurath, Pápen, Pěk, Keitel, Jodl, Gering, Afrik udělali z mezinárodních smluv aby je jako živé mezinárodní smlouvy po pořádku předložila soudu. A už ne jako cáry papíru, ale jako živé mezinárodní smlouvy. Aby dokázala, že obžalovaný porušili tyto smlouvy, ale nezabili. Že zejména nezabili ducha těchto smluv ujištění a závazků. Neboť na ničem tak nezáleží jako na tom, aby bylo možno věřit, když někdo nějaký závazek na sebe vezme. Aby státníci, jim se podaří uzavřít smlouvu o neútočení nebo smírném projednání sporů, nemuseli horem pádem doplňovat zbrojení, protože, jak tomu bylo se smlouvami s Německem, převzatý závazek o respektování hranice znamenal, že útok je už připraven je úkolem britského úseku obžaloby, aby prokázala, že porušení těchto smluv je zločinem, zločinem uznávaným všemi národy světa, aby prokázala, že tyto zločiny jsou trestné, že trestně odpovědní se nemohou schovat za byto záhadnou, stát nebo dokonce za nějakého fírera. <kly> V důsledku toho úkolu britské obžaloby se zase jednou topil Mezinárodní soud v Norimberce v papírech. Byl to po všech těch dokumentech a zločinech nacistů papír nadějný. Potěší, když čtete slova, na něj jste už zapomněli. O tom, že vysoké strany se zavazují, mají se na mysli blahosvých národů že nesáhnou k válce v žádném případě, protože jsou přesvědčeny, že kterýkoliv spor sebe důležitější povahy lze řešit vzájemnou dohodou a kdyby to nebylo možné, že se zavazují předložit spor mezinárodnímu rozhodčímu soudu. Na onom papíru, rozdaném dnes v Norimberce jako dokumenty, jsou slova přesvědčení, že se člověk ve 20. století dostal již na stupeň civilizace, jemuž válka jako prostředek vyřizování sporů je barbarstvím. Na tisíc takových krásných smluv bylo uzavřeno, desítky smluv prohlásili útočnou válku za zločin, na sto smluv porušili Němci a nejen porušili. Oni využili situace, využili toho, že jsou na světě lidé, kteří, když něco prohlásí, tak si za tím stojí. Využili situace, že v důsledku toho jim lidé věří a uzavírají smlouvy jen za tím účelem, aby oklamali lidi 20. století. Lidi, kteří si nemohli moderní mezinárodní svět představit jinak, než že bude spolehnutí na slovo odpovědného státníka. Jak jsme byli osamoceni ve své nevíře ve slova Hitlerova a jeho pomocníků. Jak muselo divně znít v Londýně, když tam vystanec Masaryk po obsazení Rakouska psal dopis, v němž popisoval, jak Göring několikrát dával své čestné slovo že bude respektovat hranice republiky. Jak nás Noj rád jménem vůdce ujistil, že můžeme jít klidně za svou prací. A končil dopis světou, v níž řekl, že československá vláda sledovala dobu od chvíle, kdy uzavřelo Německo s Rakouskem smlouvu o neútočení až do dne, kdy německá armáda vtrhla do Rakouska s úzkostí. Tenkrát se věřilo. Ještě. My, jediný, nevěřili. Dnes, pozdě, nikdo. Dívám se na obžalované. Frank se směje, když se mluví o společnosti národů. Všichni se usmívají, když se ve sluchátkách ozve slovo o smlouvě versajské. Ale zdají se všichni být bledí. Už jsme mysleli, že na ně drtivá slova obžaloby působila. Chyba. Bylo instalováno nové světlo. I předseda je bledý. Britská obžaloba o Československu. V britské části obžaloby vystupuje Československo jen potud, pokud byly porušeny smlouvy, včetně mnichovské. Hlavní žalobce Sir Hartley. Showcross. Zabýval se proto Československem v druhé části své zahajovací řeší, řeči, a to předpolednem a odpoledne. Není mnoho nového v jeho vývodech. Většinou se vrací k základním dokumentům o Československu, jež předložila americká obžalba. Přesto dokreslila význam obsazení Československa pro válečnou mašinu německou, které se dostalo ohromné prosposily pro válku proti Polsku. Showcross se několikrát dotýká Mnichova, ale jen dotýká a přenechává úvaze, jak chceme na Mnichov hledět. Toto je znění odstavce, v němž dává volbu úsudku. Říká Až dosud jsme se válce vyhnuli z důvodu míru milovnosti, nedostatečné přípravy, trpělivosti nebo zbabělosti demokratických mocností, cokoliv z toho chcete. Ale po Mnichově otázka, jež naplňovala duše všech myslících lidí naléhavou úzkostí, zněla: Kde to skončí? Je Hitler nyní uspokojen, jak to prohlašuje? Nebo povede jeho cesta za lében s raumem k dalším útokům, i kdyby měl zahájit útočnou válku, aby toho dosáhl. V jeho poměru ke zbytkům Československa a k Polsku byla dána odpověď. Podrobněji se zabývá blízká 14. na 15. března v Berlíně a nepřináší však žádných nových skutečností. Posuzuje obsazení ČSR takto. Jednostranným rozhodnutím pod záminkami, které neměly ani stín pravdivosti, aniž se poradili s některým jiným státem, bez zprostředkování a všímem odporu k duchu Mnichovského paktu, zmocnili se Němci pro sebe toho, o čem rozhodli již v srpnu rok předtím. Vlastně ještě mnohem dříve. Ale co se v té době necítili být docela schopni zajistit, aniž by příliš zjevně projevili své útočné úmysly? Byly tu protesty. Anglie a Francie poslali diplomatické noty. Ovšem, že byly protesty. Nacisté ukázali jasně karty. Až dosud přes světem skrývali že jejich požadavky jdou dále než k připojení obyvatel německé národnosti k říši. Nyní poprvé v odporu proti svým slavnostním ujištěním se zmocnili neněmeckého území. Takyž hlavní žalobce postupuje k Polsku a postupně ke všem státům, které byly přes slavnostní ujišťování a přes všechny smlouvy Německem později napadeny. SEDA 5. PROSINCE NOVÉ DOKUMENTY O ČESKOSLOVENSKU Sidney Alderman předložil v závěru svého důkazu o zločinech proti Československu 15 dalších dokumentů. Hitler vykládal vrchnímu veliteli Německé brané moci 25. března 1939 o situaci. Vyjímáme jen několik citátů. Cituji. Hácha bude požádán, aby změnil své sídlo a přestěhoval se na místo, kde by nemohl škodit. Příslušná žádost však musí přijít od Háchy. A další, jak dlouho se hodlá vůdce vázat smlouvou se Slovenskem, není jisté. Vrchní velitel má dojem, že se vůdce chce zbavit závazku, až přijde chvíle, a že chce užít Slovenska jako ceny pro smlouvání s Polskem a Maďarskem. Vezmeme si všechen československý válečný materiál zadarmo. Slovensko bude požádáno, aby nám dodalo zbraně, které si vyžádáme. Na zaplacení užijeme stejně milionů, které tak jako tak nahrneme do Slovenska. Z konference Geringa s Čiánem. Citace. Těžká výzbroj Československa ukazuje, jak nebezpečné mohlo být i po Mnichově v případě vážného konfliktu. Německou akcí byla posílena situace obou zemí osy, mezi jiným také hospodářskými možnostmi, které byly vytvořeny převedením velké výrobní kapacity Československa do říše. To přispívá k velikému posílení osy proti západním mocnostem. Horty 13. března 1939 Hitlerovi píše Ve čtvrtek 16. tohoto měsíce strhne se pohraniční incident, který bude následován velikým úderem v sobotu. Důvěrným protokolem o hospodářské a finanční spolupráci mezi Německem a Slovenskem bylo dáno hospodářství Slovenska do naprostého područí Německa. Z britské modré knihy z 28. května 1939 v dopise britského velvyslance Hendersona Lordu Halifaxovi řekl jsem Geringovi, že není možné mluvit o svobodné vůli, když přece on sám hrozil, že bude bombardovat Prahu, jestliže doktor Hácha odbítne podepsat Göring nepopřel skutečnost, ale vysvětlil, jak k tomu došlo. Podle něho byl hácha připraven podepsat všechno hned od začátku, ale řekl, že to nemůže ústavně udělat bez porady s Prahou. <kly> po obtížném telefonování s Prahou česká vláda souhlasila, ale dodala, že nemůže zaručit, že alespoň jeden český prapor nezahájí na německé vojsko palbu. A jen v této chvíli, řekl Göring, jsem varoval doktora Háchu, že budou-li utraceny německé životy, budu Prahu bombardovat. Řeči blízkého ministra zahraničních věcí 20. března. Město Moravská ostrava a Vítkovice Byly obsazeny oddíly SS večer 14. března, zatímco doktor Hácha a zahraniční ministr byli ještě na cestě do Berlína a dříve, než byl vůbec nějaký rozhovor zahájen. Instrukce německému vyslanství v Praze, daná Ribbentropem 13. března 1939. Kdyby se v příštích dnech česká vláda snažila vejít ve styk s vámi nebo kterýmkoliv členem vyslanectví, zařiďte, abyste nemohli být zastiženi. Německé dokumenty o Háchovi a Tisovi. Sydney Elderman skončil svůj důkaz o zločinech proti Československu slovy. Tím končí nejtragičtější úsek té doby, rozbití malého, samostatného, statečného národa, národa československého. Alderman se zabýval do zvuky Míchova, to jest obsazením Čech a Moravy a odtržením Slovenska. Předložil německé dokumenty týkající se jednání doktora Háchy a Tisa v Berlíně. V obou rozhovorech vedl Hitler svou řeč téměř doslova stejně. Situace se stala v posledních týdnech v Československu nesnesitelnou. Starý Benešův duch ožil. Tisk píše proti říši. Němci jsou týráni. K Tysovi pak mluvil o zklamání, které mu připravilo Slovensko. Poslal, jako svého vyslance vyslánce do Bratislavy, Keplera, jemuž Sidor prohlásil, že je vojákem Prahy, a že se postaví proti odloučení Slovenska od Československé unie. Kdyby to byl vůdce viděl dříve, nebyl by si znepřáteloval své přátelé v Maďarsku a byl by nechat průchod událostem tak, jak se tenkrát vyvíjeli. Nechal Tysu přijít, aby se dozvěděli ho stanovisko. Nejde o dny, ale o hodiny. přejde Slovensko samostatnost, přejeli si Slovensko samostatnost, bude Hitler podporovat jeho snahu a garantovat ji. Jestliže bude váhat nebo si nebude přát rozvázat svůj poměr k Praze, nechá Slovensko na pospas událostem, za něž již nebude odpovědný. Pak zasáhne v zájmu německých a ty neleží východně od Karpat. Tyso vyslovil přání, aby se mohl poradit, protože je tak pod vlivem hitlerových slov, že nemůže jasně vyslovit své mínění a může stěží udělat nějaké rozhodnutí. Háchova návštěva v Berlíně v noci na 15. března je zaznamenána v německém zápise. Tento zápis je zřejmě učesaný a připraven pro použití diplomatické, protože jsou v něm jasně vynechány všechny věci, které mezi tím už Němci sami přiznali. Není tam nic o bombardování Prahy, jimž vyhrožoval Gering. Není tam nic o nutnosti povzbudit háchu injekcemi. Přesto tento dokument najisto prokázal některé věci. Cituji jen. Během hovoru s Chvalkovským Hitler nenechal pochyby, že by smetl tento stát nemilosrdně, kdyby benešovské tendence nezmizely beze stopy. Kostky byly vrženy minulou neděli dal rozkaz německé armádě, aby obsadila a včlenila Československo v říši. Kdyby se Československo nebylo podřídilo minulého roku, český národ by byl vyhlazen. Nikdo by mu v té době nebyl mohl v tom zabránit. Hodiny míjeli. Vojsko se dá na pochod v 6 hodin. Hitler se téměř stydí, že na každý český prapor bude jedna německá divize. Jakmile se dá vojenská mašina do pohybu, nebude moci být zastavena. Hitler to ví. A ví, že je to velké rozhodnutí, ale vidí pro mír mezi oběma národy dlouhou možnost. Bude-li rozhodnutí jiné, může si představit jen zničení Československa. Zápis o jednání Háchy a Chvalkovského v Berlíně má šest stran v anglickém překladě. První část zločinů proti Československu je prokázána. Americká obžaloba dokončila rozbor plánovaného přepadení Československa a nabídla poslední dokumenty, jimiž zločinnost tohoto úkladu proti míru a přípravy pro útočnou válku přesvědčivě prokázala. Tím se končí první soubor zločinů, který se Německo dopustilo proti Československu. Je to část mezinárodně nejdůležitější. A přinesla Československé republice Masarykově a Benešově plné a podrobné zadosti učinění za její mezinárodně politickou koncepci, za věrnost k převzatému závazku, za její snahu posílit společnost národů, za její vytrvalost v myšlence kolektivní bezpečnosti za její upřímnou snahu být článkem mezi Sovětským svazem a Západem, za její politiku dobrého sousedství, za její smířlivost a mírnost při vyřizování incidentů, za její nekompromisnost vůči těm, kteří sedí dnes na levici obžalovaných, za její předvídavost, jež jí umožnila vidět v náporu na Československo již tehdy to, co dnes žaloba odhaluje tedy spiknutí proti světovému míru. Za její vnitropolitickou koncepci, za její neochvějnou věrnost k demokracii, za její toleranci náboženskou, politickou a rasovou, za její myšlenkovou samostatnost a mravní sílu, které způsobily, že Československo bylo tvrzí demokracie, výspou uprostřed nědých a námědlých vln, útočištěm vyhoštěných státem, který nezradil víru ani beznadějné opuštěnosti. Za její koncepci propagandy, za to, že nelhala a nepřeháněla, za to, že lze i před přísným mezinárodním vojenským soudem citovat jako plnohodnotný dokument výňatky z literatury vydané pro československou propagandu v cizině že lze sledovat tutéž realistickou linii od propagandy v první světové válce <kly> přes celou dobu republiky k propagandě ve válce druhé. Československá republika si vysloužila tak příjemný zvuk v mezinárodním světě. Takovou pověst stability a solidnosti myšlenkové, že my tady při projednávání případu Československého pocitujeme znovu a znovu hrdost nad tím, že jsme její občané. Občané Československé republiky. Ať kteroukoliv část hrozné krize republiky žaloba probírá, víme, že naši představitelé v žádném z těch zmatků nenastoupili cestu vedoucí do mravního bána, jež tento proces odhaluje a také žaluje. Důkladný rozbor úlohy, kterou v tomto spiknutí proti republice a světu hráli českoslovenští Němci a na Slovensku Tuka, Tyso a Spol, jež ješ na základě dokumentů, které u kořiství spojenecké armády podal žalobce Sydney Alderman, dal požadavku Československa směřujícímu k odsunu Němců z republiky nepopiratelný mravní základ a základ světem uznaný. Neboť tento proces, jenž soudí největší válečné zločince, dává zadosti učinění tem, kteří proti ním bojovali. Těch sto stran protokolu z přeličení pondělního, úterního a srdečního a několik desítek stran zabývajících se československém dříve je velikým dokumentem. Čtvrtek 6. prosince. Norimberský proces bude trvat dlouho. Lord Justice Lawrence zahájil přelíčení oznámením Vánoční přestávky. Přitom řekl, že proces bude dlouho trvat a že je proto lépe, bude-li přestávka o Vánočních svácích, než v pozdějších stádiích. Poslední zasedání před Vánoci bude 20. prosince a proces bude zase pokračovat 2. ledna. Odhady o délce procesu se různí. Nejdelší odhad zní na plných šest měsíců, nejkratší na tři měsíce. Podle širokého založení obžaloby a podle pojetí, které dala procesu Mezinárodní komise pro stíhání válečných zločinců, je zřejmé, že dobu, níž bude proces trvat, lze spíše odhadovat na měsíce než na týdny. Obžalova se zabývá nyní podrobně přípravami k útočné válce proti Polsku a počátky války proti Anglii a Francii. Jakmile skončí britská obžaloba, vrátí se ke slovu americká z dokumenty o koncentračních táborech, zločinech proti židům a obžalobou proti zločineckým organizacím. Francouzská obžaloba přednese dokumenty usvědčující Německo z přepadení menších západních států a bude dokazovat válečné zločiny, jež Německo spáchalo v západní Evropě, to jest od čáry procházející Berlínem na západ. Poté převezme slovo obžalova sovětská. Jejímž úkolem je prokázat válečné zločiny a zločiny proti lidskosti spáchané v oblasti východní. Dá se očekávat, že obhajobě bude dána příležitost podrobněji probírat důkazy nakupené obžalobami čtyř států. Bude vyslychána řada svědků, prostě norimerský proces, bude trvat nejméně řadu měsíců. Poslední dny zápasu o mír. Prožíváme v soudní síni v Norimbergu dopodrobna poslední dny zápasu o mír. Všechny ty apely velmocí a jejich státníků na Německo. Všechnu tu snahu odvrátit nebezpečí války za každou cenu. Všechnu tu povýšenost Hitlerovu, jeho sebevědomí a současně obavy, jeho velikářství a pocity méněcenosti. Každý z dnešních obžalovaných měl svůj díl v tom velikém zápolení. Svůj díl, který jej přivedl na lavici obžalovaných. Ale největší díl měl Ribbentrop, Göring a Keitel. Znovu pozorujeme polské politiky, jak zápolí proti síle již proti sobě svou politikou znásobili. Jasně vysvítá, jak polské nepřátelství se Sovětským svazem bylo Německu vítané. Pokud jde o Rusko, je schoda zájmu mezi Německem a Polskem úplná. Řekl Hitler 5. ledna 1939 Bekovi a pokračoval: Pro říši Rusko, ať caristické nebo bolševické, je stejně nebezpečné. Proto je silné Polsko naprostou nutností pro Německo. Každá polská divize, zaměstnaná proti Sovětskému svazu, ušetří jednu divizi německou. To je už však, zapomenutá písnička, když Hitler šel na Polsko samé. To už zase říká, že už nikdy nebude Německo váčit proti Rusku, že je tu jeho neodvolatelné rozhodnutí. A to už říká, že ne kvůli Polsku, jež už má připraveno pro invazi, ale pro Západ, aby se zalekl a v poslední chvíli Polsko opustil a krok za krokem předvádí britská obžaloba před nás znovu události, memoranda, zákroky, komedie hrané Ribbentropem s požadavky <coughs> nikdy nepředloženými Polákům. <coughs> Poselství Rooseveltovo, jež zůstalo bez písemné odpovědi, ale dostalo odpověď zbraní. Tenkrát jsme měli svou kalvárii za sebou. Byli jsme, bohužel, dál než ostatní. My jsme už tenkrát věděli, že žádným způsobem obdobným Mnichovu nemůže být Německo zastaveno. Tenkrát jsme věděli, že proti Hitlerovu rozkládání světa na státy lze postavit jen spojení těchto států v jednotu. A viděli jsme daleko dříve než ostatní a jasněji, že jedinou naději světa bylo, že padnou předsudky mezi západem a východem. A věřili jsme, bez ohledu na smlouvu sovětskou s Německem, kde Rusko stojí a kde bude stát. A věděli jsme, že bude válka, že ji nikdo nezabrání. A věděli jsme, že v této válce dobudeme znovu své svobody, již jsme ztratili pro milnou domněnku, že náš stát je pro Hitlera dostatečnou cenou. Ribbentrop pokyny hlavou ostře se brání pravdivosti memoranda britského vyslance, ale za chvíli jsou čtena jeho vlastní slova ještě ostřejší a nestoudnější, než mu dával do úst Henderson. Obžaloba chtěla předvést obhájcům dnes večer další film, kterým provede důkaz. Ale obhájci se omluvili naléhalovou večerní prací. Z norimberských dokumentů. Hitlerův komplex méněcenosti je pěkně vystižen vlastními jeho slovy v zápise o rozhovoru s Čiánem 13. srpna 1939. V rozhovoru z něhož vyplývá, že Mussolini a Čiáno daleko přesněji odhadovali evropskou situaci než Hitler, Postěžoval si vůdce Germánu. Západní demokracie. Jsou ovládány touhou vládnout světem a nebudou považovat Německo a Itálii za státy jim rovné. Tento psychologický prvek přezírání je pravděpodobně to nejhorší na celé věci. A kousek dále, z téhož pocitu méněcenosti, velikářské prohlášení: Jsem šťasten, že žiju v době, Již kromě mne je ještě jeden státník, který veliký a jedinečný bude vyčnívat v dějinách. Gestapo našlo konečně obhájce. Pro každou z organizací, jež jsou žalovány jako organizace zločinecké, nalezl již před časem soud obhájce. Jen do obhajoby gestapa se nikomu nechtělo. Nyní byl stanoven doktor Rudolf Merka z Norimberku, aby potíral důkazy obžaloby o zločinnosti gestapa. Obhájce byl celou válku v německé armádě jako četař. Tvrdí, že nebyl členem nacistické strany, ale jeho členství v Lize pro zahraniční němectví je legitimace dostatečná. Krup promluvil v roce 1944 na univerzitě v Berlíně. Říkal: Mohu tu prohlásit, že němečtí podnikatelé následovali nové směry nadšeně, že veliké úmysly svého vůdce učinili svými a stali se jeho věrnými stoupenci. Jak jinak mohly být překonány úkoly mezi rokem 1933 a 1939, a zvláště oni po roce 1939? Jen tajnou činností německého podnikatelství bylo možné udržet krok s nastalými úkoly po roce 1933 a znovu vybudovat německou branou moc. Výroba ocely byla v Německu v roce 1933 74 000 tun. V roce 1938 to bylo již 477 000 tun. Benzínu vyrobilo Německo v roce 1934 387 tisíc tun a v roce 1938 už 1 494 tisíce tun. Setkáváme se s intuicí Adolfa Hitlera poprvé v deníku Jodlově. Hitler nechtěl povolit odklad obsazení Norska na 10. května, protože se to, jak píše Jodl, příčí jeho intuici. Ospravedlní Ospravedlnění podle Hitlera. 22. dubna 1938 Hitler rozebíral vojenskou situaci a prohlásil, že napadnout někoho bez jakékoliv příčiny nebo bez možnosti ospravedlnění je oprávněno jen tehdy, jestliže jde o vyřazení posledního protivníka na pevněně, tedy Rusko. Jinak by nepřátelské vnitřní mohlo způsobit, Kritickou situaci. Pátek 7. prosince. O zemi nám blízké. Britská obžaloba prokazuje zločiny Německa proti zemi, zemi nám velmi blízké Norsku. Dománi nevíme, jak jsme si s Nory podobní a jak s nimi nalezneme po několika slovech pevnou základnu k zblížení. Ale ti, kteří byli za války v Anglii, to věří dobře. Takovou branou k vzájemnému porozumění je naše znalost a obliba norské literatury. A z jejich strany zase téměř nápadná znalost našich pokrokových snah a politických zásad představovaných Masarykem. A naše náboženská tradice. Těmito branami se lehce dostaneme k blíže k sobě a hovor se pak přenese na běžné věci denního života. A tu nalézáme onu překvapující podobnost v názorech na život. Na obou stranách je téměř stejná až vášnivá snaha po rozšíření vzdělání do nejširších vrstev, po demokratizaci moderních vymožeností, po zvýšení kulturní úrovně nejširších vrstev. V hovorech o norské vesnici. Norských dělnících, rybářích a námořnících zjišťujete totéž, co norové zjišťují o nás, že oba národy drobnou, nenápadnou, skromnou vnitřní prací docílili vysokého vzdělanostního průměru. A že v životech obou národů zachovali si duchovní hodnoty přední místo. Českoslovenští vojáci ve Velké Británii českoslovenští úředníci, československá propaganda, setkali se vždycky s naprostým pochopením únorů. A právě tak samozřejmě československé složky přijímaly a předcházely přáním a potřebám norským. Proto byly sledovány osud jejich země, jejich statečný boj s pochopením a zájmem. Není ještě dostatečně známo, s jakou hrdiností norové prchali po pomoři, na maličkých bárkách do Velké Británie, když byli vykonali svůj úkol doma. Jak odcházeli ze své země do Švédska přes hranice, jejich překročení bylo trestáno okamžitou smrtí. A jak čestně reprezentovali v zahraniční svůj národ uspořádaností své emigrace, výkonností svého loďstva a výkonem svých vojáků. Britský žalobce rozvíjí nyní špinavou historii úkladů o Norsko. Předkládá desítky dokumentů o diplomatických podvodech, ujištěních, vojenských plánech a o jednání Německa s člověkem, jehož jméno se stalo mezinárodní značkou pro zradu vlastní země a vlastního národa. Keslinkem. Vážení posluchači, to byl závěr dnešního čtení z knihy Rostislava kocourka, svět žaluje v Norimber. Další pokračování bude opět v neděli.